Jesus, to by udarší opátu z case modu. Dneska budu dělat takový, nevím, jestli to chci říct, že to jsou... Budu dělat takový jako... Krávy, nemyslím, že... Ne, rozi, co to... To nebudu. Pojď se to sikat repkama. Víte, jak ta repka vás seká? Říkne, že jsi to natáčil v pohodě? Natáčil to i hned. No, konečně. Tak. No, do mě. Počka. A to, a já to jenom aj tak, vidíte to? Gordon Freeman. Tady je skvělý. A výmen. Že by se to je skvělý.
Já můžu i ten... Tady... Sorry, Doc. Ow! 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 Hit this med kit. Ow! Here, patch yourself up. Sorry. Here, have a med kit. Yeah, pardon me. Tomorrow is so-